喵，我以为到了鸟皮大的航高的鸟。Fedniška, vevnitř Martin Studnička. Mňau. No, ty nechceš jít domů. Tak tam byl aparát. No, podržíš tohle. Ne, já jsem měl říct, Smyk 21 a vevnitř Martin Studnička. Víš, že tam chtěl se teslično. Už to mají bublinky, už to je správně uvařený. Kači, děkuji. Není zač. Správný jogurt, když tam dáš kudlu, stojí uprostřed. Je to špatný jogurt. Ne, já musím jít za bodnost. Konec srandy. Jdem si otleskat. Jde se pít? Když se nejde, když se bude. Tak to zrovna pak počty sem, ty bebeníčku. Jak jsem ráno neměl...